Mlín! Ano, mlín, ty jsi chytrá. Protože vždy bylo málo obila, tak mucha bude drahší a tož ty místě na toho mlinára. A jak? Bohatá. Ano, ale my jsme to jinak dělali. Že má mě rád, nemá mě rád, má mě rád, nemá mě rád, má mě rád. Nemá, to co vždy budu dělat? No nic. Vyberu si tady někoho. Kdo by mě chcel? Děti holky si vlastně a kesi věnečky, že z devíti tých bylinek. Možná jsem byla. A upletla si věneček a tož pověc věneček. No, byla jsem. Ježišmarja, to byla zřima. Musíte v noci na svatého Jána, ještě za rose, 9 bylin jsem rvala, kosaně byla úplně hrozná, ale tož zkušela jsem to. Pak jsem si upletla věneček, dala jsem si ho pod hlavu na noc a mělo se ně jako zjevit, koho si vezmu a nic. Tož babička mě povídá, běž a hoď to do říky, tož jdu, hážu do říky, Jan přítel ti ukáže, kdo si koho si vezme. Zas nic. Nevím, tož ještě povídala, nazbíraj si ty snítky, usuš je, šulaj to takto na stehně, daj si to pod pažu a rob to tam noc zašité a potom se třeba dočkáš. Tak já radši večer šulám je. Ale mlinář není. On je kovář, ale on se tak jmenuje. Co tam máte ještě v tom košu? Mariánku. Já? Tož, Marián. Ten Mariánek, ten tam krásně voní. Ale tož, děvčice, ale na co by to tak bylo? Já bych věděla. Mě to tak strašně mučí v ušách. Já jsem byla doktorky na ušní a ona mě povídala, že to bude ještě aj horší. Takže to jsem si pravila. Už nic, vezmu ten Mariánek. Uvažila jsem to přečetla, že uvažila jsem takový odvár a že napažovala, malce se opažila. Ale přestalo mě hučat v těch ušách. Protože předtím jsem si pravila, letí letadlo, alebo radiátor hučí, lebo co to bude, lebo bůžka je, lebo já už nevím. Ale už přestalo. No, ale že přestal mě a povedalo mi to, že a dobře se ti povede, no chvála panu, zachovat vám. Ale vy myslíte určitě tu, vy říkáte Mariánku, ale vám hučelo v uších, ale tam bylo určitě Majoránku, ale někdy aj po tej Mariánce nezjistila, po čem mám hučit. Aha, ale ty myslíš tu. No, však už víme, co myslíte. Aha, to jo. Můj šlajku tady, najpěknější
rozmarín, by se ně hodil. Máte rozmarín? Já mám, máš? Já mám. Jasně, že mám rozmarín, ale já ho dělám jináč. Já to míchám do vína červeného, do kosa, buď mě, ale to je nejlepší, protože ušetříš, nemusíš cedníky mít a hrnce všelijaké. A dáš to pěkně do té flašky, tak to natakáš vyluhovat a každý den si trošku upiješ. A to ti srdíčko tak se ti poléčí a celé tělo ti tak obláží. Já mám tu babičku, tu čarodějnici, ona říkala, že si to musíš zašít zase pod pazuchu, proto tam zasnět. Všecko měla na rok. Bude na faže zapařená. Vy jste tady všichni mávala. No já mám tady filinky. Možná jsi to schováte, to tam ani nezvíráte. No tak já to tady... Otevří to a nech to toto, nech nám trošku ten jazyk se rozváží. No jak to fungujete, jak to děláte? No, Božeši, jenomže u nás je to všechny zmrzlý, tak mě dovezli. Až kde jsme to byli, paní Šovice? Polišovice mě dovezli ořechy a do suchej loze. To je jedno, já jsem s ní byla ve strážnici a v parku kradla 8 ořechů. 8 jí chybělo. Ale víte co, že my ty štiblinky, já je podávám a je nepodávám, já to rozdávám a tu podávku a tak. Protože jinak bych musela z toho platit daně. Máte tu kasu? No a já tu kasu nemám, jak se to jmenuje? EET. No nevadí, to se jmenuje EET, potom musíš jít na EKG a potom ještě musíš jít na to EEG. Protože je to tak blbé, kolikrát přijdu do obchodu a furt tam ty přeházuju a že já jsem se vám teď splétu a... A však to nevadí, však to začni znova. To nejde, Přišel ke mně dřímala, přišel ke mně dřímala, aby s ním vandrovala, aby s ním vandrovala. Aby milý dřímalo, na čadla jsem málo, na čadla jsem málo.
zapomněli, ta je velice důležitá. Stavač polí. Neroste ani na horách, ani na polí. A dneska si už seju ty bylinky aj v truhlíku a na zahrádkách, ale táto v truhlíku nenaroste. To je bylinka, která se jmenuje Láska a ta se jenom rozkvétá a rodí v našem srdíčku. Tak buďme rozsevači této bylinky a rozsevajme po celém světě, protože je strašně moc potřeba na celém světě této lásky. Mluvím o tom česneku, protože ten česnek to není jenom, že nátlak a na to, ale ty, jak jsem říkala, že to ty střeva potřebuju pročistit a tam jsou ty listy a roupy a diakové. Takže já jsem takový recept, že ráno si dáte třikrát denně, ráno, na poledňu, večer, ráno. Hrnek mléka, jabko, tatra. Na poledňu to samé, večer to samé. Ráno vstanete a vezmete si jenom hrnek mléka, jabko. Kasebnica vyleze ven, já nemám tu Tatránku.